Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1894 ve směru Kladno a Kladno-Ostrovec odjede z první koleje. Pravidelný odjezd 18 hodin 5 minut. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1894 ve směru Kladno a Kladno-Ostrovec odjede z první koleje. Pravidelný odjezd 18 hodin 5 minut. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1894 ve směru Kladno a Kladno-Ostrovec odjede z první koleje. Pravidelný odjezd 18 hodin 5 minut. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1894 ve směru Kladno a Kladno-Ostrovec odjede z první koleje. Pravidelný odjezd 18 hodin 5 minut. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1894 ve směru Kladno a Kladno-Ostrovec odjede z první koleje. Pravidelný odjezd 18 hodin 5 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9873 ze směru Kladno-Ostrovec přijede na první kolej. Pravidelný příjezd 18 hodin 17 minut. Přijel na první kolej. Pravidelný příjezd 18 hodin 17 minut. Vážení cestující, prosím vystupte. Vlak zde jízdu končí.